Dnes probíhá dopravně bezpečnostní akce, která je zaměřena na kontrolu dodržování pravidel silničního provozu. Hlídky na několika stanovištích budou sledovat, zda řidiči používají bezpečnostní pásy a zádržné systémy. Budeme kontrolovat i technický stav vozidel, doklady potřebné k řízení a další věci, které jsou nutné k řízení motorových vozidel. Hlídky budou stát na několika stanovištích, které budou v průběhu celého dne měnit. Krajská dopravní akce, která je zaměřena právě na kontrolu užívání pasu. Děkuji. Abyste to měla pořád na světle, že se máte poutat. Kontrolujeme zase, že ti poutají. A ti, co se nepoutají, tak kontrola dá takový poutat. Abyste měla vždycky na světle, že se máte připoutat. A já to připomněla. Řidičům, kteří nebudou připoutáni, budou policisté předávat tyto malé předměty s upozorněním, že by se měli vždy poutat.